Tak čo, to je tady ke Michal, vítám vás u 207. dílu mojí nekonečné série a v dnešním díle si nejprve ukážeme, co jsem tady teďka nahrál za kamerou, něco si povíme a no pak budeme dělat sklad, budeme upgradeovat sklad, tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 14. listopadu, teďka je 6:45 večer, nebo na večer, tak jo, čili stopky běží a se musí ještě mrknout v rychlosti. Detaily, jo. OK, takže skočíme se vyspat, to za prvý. A potom uvidíme, jak to bude vypadat. Jinak já jsem hrál teďka už tady asi 2 hodinky za kamerou po streamu. Dnešním jsem tady zapnul s nekonečnou sérii. Oni tím byl na TS-ku vlastně s Míšou, s Julčou a Hadem. A no, musím, že to byla docela sranda, to kdyby se nahrával, tak... Ale probírali tam i takový trošku soukromý věci, takže... Mi se to nedal stejně nikam nahrát na YouTube nebo tak. No ale to je jednak, jsem prostě tady hrál za kamerou. Jednak bylo hodně streamů od posledního dílu. No hodně asi 4. No, poslední byl teda teďka ve 4, jsme tam přenášeli věci ze skladu, no. A teďka jsem tady před natáčení dneska hrál po streamu a co jsem udělal, to si půjdeme ukázat. Za prvý jsem zaházel, tady vidíte, že už tady není ta odbočka, tady dozadu, a pak jsem vykopal toto. Takhle nějak velikost mýho budoucího skladu. A dneska mám v plánu to nadizajnovat. Takže mimochodem je to asi 100 bloků dlouhý. Odsaď od tohohle bloku, tam je to asi 100 bloků dlouhý. Tak jo, no jinak pro upřesnění, tak původní velikost toho skladu byla takhle, jak končí ten cobblestone. To byla původní velikost toho skladu, tady uprostřed byla ta fontána. No, jak to je to všechno zaházení, to ta házení tady, tady vlastně byla ta chodba, taková ta šachta dolů s tím schodištěm, no to je zaházený, tady to jsem zaházel cobblestonama, těch mám hodně. Stejně mě jich ještě hodně zůstalo, no a říkám, dneska mám v plánu to nadizajnovat, tak jo. Třeba to asi nemusí díl prodlužovat a rozhodl jsem se, že to udělám timelapsem. Rozhodl jsem se to udělat timelapsem, takže no, já se tady půjdu nahoru připravit nějaké věci, pobrat a no, vrhneme se na to, čili co já budu všechno potřebovat, budu potřebovat 1000 cobblestoneů, jasně. Co já budu všechno potřebovat, kde je dřevo, počkejte, tady to si vezmu, tohle je klasický dřevo, mám tu ještě nějaký klasický dřevo. Klasický dřevo. Ne. Jo, tady. Takhle si doberu ještě takhle těch 40 tady odsaď. Teoreticky to můžu rovnou opracovat, protože to se bude akorát hodit. Tak jo, co si vezmu dál? Pak si vezmu určitě břízový dřevo, co tady je. Jo, dobře, tady ještě potom stack a půl. Dobře, to si hodím takhle, ať to mám pohromadě. Ne, potom budu potřebovat břízový a smrkový dřevo. To je kde? Smrkový je tady. Nějaký 4-5 staků a břízu budu potřebovat. To si takhle doberu inventář a můžeme jít na to. Jak pak se ještě budu chodit různě pro osvětlení a takový. Mám takový nějaký nápad, jak by to mohlo vypadat, tak já doufám, že se to bude líbit. Tady to ještě někdy taky budu muset opravit, přemýšlím, jak jestli jsem dá blok pod to. Nevím, ještě uvidím. A budu to muset někdy upravit, nelíbí se mi to tam takhle. Tak jo, no, čili já to asi nemusím to prodlužovat, zapnu timelapse, takže užijte si hudbu, užijte si timelapse a no. Dneska to tady asi doděláme. Tak jo, čili po timelapsu se zase uslyšíme. Uvidíme, jak to bude dlouhý, počítám, že reálně tak hodinku až hodinu a půl mě to zabere. Tak jo, čili říkám, užijte si hudbu, užijte si timelapse a po timelapsu, tak jo, tak zatím.
Tak jo, jsem zpátky, mám to teda nějak tak průběžně zatím nadizajnovaný, ještě to budu dodělávat, pravděpodobně tady to už si dodělám za kamerou, čili v příštím díle si ukážeme hotový nový sklad, no. Říkám, chtěli jsme tady udělat část, možná tak, no, pětinu stropů, chtěli jsme nadizajnovat toto, říkám. Já už si zbytek dodělám za kamerou, osvětlení tady plánuju asi pomocí Redstone Lamp, tady plánuji ještě na středu něco postavit. Uvidím upřímně, jak se mi to podaří. No a... tak čili říkám, nějak to takhle mám nadizajnovaný. Jinak ten timelapse trval zhruba 650 minut, takže skoro hodinku jsem to točil. Tak jo, no čili já to asi nemusím díl prodlužovat, půjdu na rozhodnu a končíme dnešní díl. Tak jo, takže počkat, tady zavřu, tady nemusí být otevřeno. Tak jo. No a já si myslím, že to asi může být pro dnešek zakončený. Říkám, v příštím díle si ukážeme nový sklad a pravděpodobně už tam budou přesunuty i ty druhy, které momentálně nejsou vidět, ale jsou tam. Budou přesunutý, bude to rozstřízený, čili příští díle říkám, bude sklad už hotovej. Tak jo. Tak jo, čiže já teda děkuju všem za shlídnutí, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, doufám, že se vám líbil ten timelapse, v případě hudba, kterou jsem k tomu vybral. No, říkám, dneska to bylo takový na pohodu a příští díl ještě teda nevím, co budeme dělat, možná budeme zkoušet nějaký novinky, protože přes jednou poslední jsem tady hrál na 1.14, takže pár novinek přibylo. Tak jo. No a zase teda někdy u dalšího dílu tady z mojí nekonečné série zatím. Ahoj.